dneska budeme tady dělat pokusy na Jonasovi, že jo, Jonas? No a teďka jsme se chytili blbička do pasti, tak čau. Tak čus. Kurva, tak dobře, tak já, ale já se bojím, že když nechám odeřený ty dveře, takže se potom přijde nějaký grifeř a rozgrifuji. Nám se no a dobře, a pana mám taky povolený. Jo. Tak, tady se třeba tohle to. A kde mi tedy řebat? Míku mi jo, to jsem úplně zapůsal. Nef sabět. Čum, co mám? Kde jsi? Kde jsi? Já jsem šel pro virus. Co? Co to máš? Jaj. Pojď to linko, zapíchnout. Stoj, prši, stoj, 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 stoj. Mě to neplatí, chlapa. Tak máme tady svého brášku, náš dár. Přivaž ho! Jestli mě sežere, tak tě zabiju. Jamal, žiješ? Jamal! Ty debile, kámo, ty jsi zabil. A mě zajímalo, co to udělá. Já to zabiju tebe. Kámo, prostě griefer, no. To je to, o čem jsem mluvil. Tak teď jí pro ten stejný lehtvar jako se jenom teď kliha. A jdi mu to píchnout. To nevím jaký byl, já musím tady nějaký vytvořit. Něco otázky. Počkej. Uděláme škýbidý toilet? Hej, já můžu sice ven, můžu tady hýbat tou panelkou, ale nemůžu tam dávat ty zretardovaný. Uhni. Já nemůžu procházet já. Bacha, bude to škýbidý toilet. Škýbidý toilet. Škýbidý toilet. Škýbidý toilet. Co z toho? Škýbidý toilet. Škýbidý toilet. On není bezpečný. Čau. A kurva. Škýbidý toilet. Dobrý, to, tak teď je to problém ostatních. Pojď pryč. Já mu dám kropky. On vůbec nic neubírá. No což, já ho tady nechám chodit a jdem pryč. Už ní, já se je beru třeba tady, oni tady jsou lepší, tady jsou různý custom. Tohle tu jsme vyzkoušeli, použijeme... Tohle, yes. Pomoc! Kde jsi? Tam nechodíš kibidý toilet. Vidíš tu nějaký sabět? Já, co to je? Co, on furt je? Jde se za... nesmí za náma, hlavně nesmí, jo? Já bych ho zabil. Pink, a nemohu do tmy, aby nebylo vidět. Proč je to furt za... Dobrý. Čum na to, jo? Uteč! He is fire! Bro, are you okay, bro? I'm fire! I'm fire! I'm die! Já to tady nemůžu teď z nějakého důvodu nabírat. Já jsem to rozbil, nebo ty jsi mi to zda, já nevím. Je to povolený. Já nemůžu nic z toho, já tady nemůžu nic nabírat. No což, uděláme z něho venema. Tak napraj. Nezamknu z toho něco. Spongebob. Kde jsi? Podívej se na tu moji injekci. Co to dupr? Ne, nedám jim uspaň oba. To ne. A proč mu nosíš tuto verzi tady, tady zase taky? Ale tohle jsou lepší. Nejsou. Spongebob. To si můžeš namixovat tady. Spongebob. Co jsi mu dal, vole, já mu dal Spongebob. Pa, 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 pa.
let. Štípím. Aaaa. Pan Boba, jsi v pohodě? Pavr? To je fialovej. Co když ne? Dělej, otevři! Tam je Pepek námořník. Kámo, ne! Tak je odemčeno. A já nemůžu, ty dvě dveře nejdou, mě jdou jenom ty druhý. Aha. Počkej, já ho zachráním, Jondase. On by potřeboval trošku vyhýlovat, on má hrozně málo životu. O ne, ne, poteři, tohle je fakt virus nebezpečný. Já už jsem to jednou zažil. Co to bylo na té chodbě? Já jsem jednou vytvořil něco, protože jsem na ní furt podal injekce, že byl nesmrtelný. Ale chtěl mě zabít, no. Čudana. No já už nechci zase uhořet. Já to píšu do tebe nejradši. Možná jsme se potom mohli zahrát Race of Lopa, kámo. No, on nebude spokojený, on to nebezpečný, ale dá. Nikdy bude hodný. Nikdy. Víš co? Počkat. Vidíte, co tenhle týpek má za virus? Kámo, ten musíme najít. Tady je. Kámo, my si potom můžeme udělat Spidermana. Hej, my si můžeme udělat Spidermana. Píchni mu to taky. To bude Spidermano, Minimer, SpongeBob. Ne. Nezabije ho! Zlatíčko, až tě zachráním. Jo, ježo nic. Ne. Chci zachránit, píchnu tě zlá, ono tě zlatí, že zachrání. Ne, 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 nechci umřít, ještě rád, ještě jsem moc mladej. Debil, zabil. No, mezi tím, co tady pár nebude, tak my si tady uděláme sushi baka. Čau. To je to nějaký bílej, tak já jsem tam červenáska. Já si vezmu koji hned vedle tebe a pak mě se ukážu, co vytvořím já. Ne, pojď sem, já jsem tady už udělal, chábra. Jdi se na podívat. A vy, kámo, co myslíš, že se stane, když udělám z Among Us týpka Spidermana? A nebo já z něho udělám profesionálního hráče. Teda profesionálního youtubera, teda bohatýho youtubera Mr. Beasta. Počkej, povol mi chodit k tobě, já se chci podívat u tebe. Povol mi všechno, to co je na kraji, tak dej unlock. No, to je unlock. Není. Jaj. Klikni na to, aby tam bylo lock. A je to dole. No. Jo. No. Půjdi dovnitř. No. Tak ne. Vlastně. Co to zatopíšu? Nic. Možná, že je to Mr. Beast? No což já bych z toho svýho udělat Spidermana. Se vůbec nejde nabírat, oni to asi rozbili. Kámo, jak se vám líbí můj skin jinak? Ne, já ho dlouho pravdu, že budu štěvé kamarád. Jo. Když jsem dostal plus bitcoinu, co si nekoupen za ty robokoiny? Nevím. Zábek začal být agresivní. Tak ho přivez na lano. Pomadu, začal být uchodný. Jo, já už jdu, tak nějak jenom půst, já ho zbiju. Ale pověz ho na lano. Tak, strháme. Udělal se z něj Spidermana. Teď bude určitě hodnej. Odešli mi. Yeah.
si dál. Jo, tak já se o tebe... Však už tam může být novej, čum. Nebo nemůže umřít. Čekaj, já se mi postarám. Dáš? Jo, jak? Jsem nesmrtelný, ale on si mě... On mě sebral, ale mě to nic neumírá. Ty jsi dělina. Tak já tam udělám můj subjekt a udělám ti tam chápra dalšího. A já tam nemůžu dávat další. Proto jsem chtěl být u sebe, jdu k sobě, tady u tebe. Je to nuda. Pojď, kdo udělá větší monstrum, zkusit. Já dělám podle těch random lahveček. Jaký? Já vždycky to vezmu, píchnu, vezmu, píchnu. Oho, to vypili! Na piči. Dám tady hold. Tak je, kolik máš těch robocoinů? 70, 75. Chábr. Kamo, až půjdeš kolem mýho, mý laboratoře, tak se tam ročně koukej. Jsme agresivní a se dáme ročně na to, že ne, co by bylo schopný udělat. Oh, ne, on je vždycky bydět, to je tak, to je problém. To je velký problém. Co se mu děje? To je radioaktivní škyby, to, co to je? On se poslal. Kámo? Můžeš na chvilku ke mně? Cože? Můžeš na chvilku ke mně, ten můj se tady posral. Jo, čekej. Aaaa! Co to bylo? Radši se nepřibližuj k mému NPCčku, teda SCP, protože tak to nebude dobře. Radím ti dobře. Proč tady za, u mě za oknem je nějaký Ron volá, chce mě zabít? Jelej, pojď ke mně, on tady ten můj je nějaký divný, on se tady posral. No tak pak se podpěl ke mně, co jsem to zbožil. Pojď se kouknu ke mně. Jsme na ban? Na... Slenderman? Ukáž, já se mi chci podívat. Pusti tam! Jaha. Ne, ty udělávej ho, to máš zlatíčko. Já miluju. Vypadá to tak, no. Ne, ne, dobrý, on si jde. Jo, tyto monstrum je nesmrtelný, jo, by the way. Není, však jim to ubírá. Ale jednou takhle vytvořil neubro a byl fakt nesmrtelný. Ale hýluje se. No co si říká, že je hýlo? Jemu to fakt nesmrtelá. Otevři, otevři! Ne, já nechci, abys mě zabil. Otevři! To je moje zlatíčko, to mě nebudeš zabijet. Ona ti sežralo. Nezabij ho, kamo, on si to nezaslouží. Mě taky zabil. Ajajaj. Tak teď si zaslouží úplně cokoliv. Nesmrtelný NPC. No já doufám, že vám tohle se video baví. No kámo, on je fakt nesmrtelný. Kámo, tady jsou věci za robuxy a mě to šlo pick up, no, takže já mám nějakou injekci za robuxy. Já se si mě chytnu, ty zmrde, puš mě! Hej, Ondro, já mám injekci za robuxy, Ondro. No? Já jsem tam klikal na ty vinice za robuxy, mě to napsalo, že si to musím zaplatit, ale dalo mi to do toho stroje. Co ti to dalo? Něco zeleného jsem si vzal a stálo to robuxy. Co? Kde jsi, se na to pojď podívat. Já to chci taky vzít, jestli mi to šváky nebude. Tady. Za robuxy, vole.
Já když, to, já když to chci říct, tak mi to píše, že potřebuji robuxy. Tak ven to modrý, ven to modrý. Mám to. Tak počkej, půjdem zkusit ten můj a pak ten tvůj. Jako já asi vím, co se stane, když jsem viděl ty názvy, ale pojď. Jako je fakt ne, můj bude asi nějaký půl, ne? A já tak budu asi píchnout ke svým. No počkej, první, půjdem, pojď ke mým první. Můj cápek skvěl lomeno Among Us. Já to věděl! Můj cápek má na hlavě jakože motorovou pilu dostat. A teď si tam dáš ještě dárky, ty jsi inteligent. No a ty máš kamaráda, aby si pořádně popal na... Já dík za dárek, jestli. Merry Christmas. Hele, otev si. Jo, pracuji na tom. Jelej, otevři. Neboj. Ty jsi čůra, kámo. Dobrý, už odevírám, no už jsem odešel, tak pojď. A pojď si kouknu ke mně na mojího motorový stránka. Jo, toho jsem měl taky, akorát neměl dlouhý ruce. Kámo, ty jenom vlezeš do tými cestě a on tě zabije. Cože? Ty se k němu nemůžeš ani přiblížit, on tě zabije jenom když vlezeš do té místnosti. To není možný, já se tady nastrkal do chvíti. No, co to je, kámo? Vidíš? Jdi tam k tomu panelu, jdi si tomu k tomu panelu. Jdi. Jakoby on nejde, tak to bychom si nejde. Co jenom tak dá, on potřebuje tmu, on potřebuje tmu, no, on nemá rád. Ne! Ty jsi... Nechci, aby umřel, ty jsi retard. Fule, já musím tě zachránit. No, už nezachráníš. Dej si kafičko! Dej si kafičko! Ale jo, já pak to trochu neproved. You fucked down. Já pak má tady. Co to je? To nebylo dobré, aby se k tomu přidělal. Počkej, spavni si novou postavu, pak si s ním děj co chceš, já ti jenom něco udělám. Cože? Spavni si novou postavu. A udělej si s ní úplně co chceš, ale já jí dám první injekci, jo? Já mám extra speciální pro něj. Počkej, já jsem u sebe. Aha, to chci na tohle k tobě. Virus, maple, ooo, co to je? Unit. Jo, počkej, já tam to musím dát, tak na kombinování, co je to? To je mečant, jo tak tady to uplatním. Já ti musím nutně něco ukázat. Ne, tak pojď do tvý laboratoře a pusť k němu, já mu dám takový speciální věc. Moc speciální. Já ti dám takovou věc ukázat. Tak už pojď do toho laboratoře. Jo, v klidu, klidně se. Teď už je na cestě, jo? Já tě teda nevidím, že bys tady někde chodil. Proč to je normální? Když jsem si tam zase koupil robux, počkej, to jsem si koupil na to funguje. Že to je nějak rozbitý. Jako jump, když tam bylo napsáno jump. A když jsem jumpnul, tak jsem o to přišel. To je. Když jsem to kupoval, to je. Jelej, pojď! To funguje jenom tady a jak se mám s tím dostat dolů? Už to nemůžu, ne? Pojď už! Jožíš! A jak já to udělám ještě jednou, ale... A to je... Už! Kámo, tak to ti musím ukázat. Kde jsi? V tvý laboratoři! Jo. A čekám, než tam pustíš k tomu týpkovi. K čemu ti to je? Už mě k němu. A ne, nic ani nepíchej teďka. Čum na něj. Šef, to je chábr? Však se s ním měl stát sám ta... Dobrý. To je jako všechno, nebo co?
Já jste hrdura. Santu. Reže mi. Počkej, já mu vezmu krev. Ne, já chci ho krev. Pusni, já chci ho krev. Mám jeho krev, ty. Co ti jeho krev? A já ti potřebuji ukázat, co se stane s tou lektvarou, co jsem si koupil. Já se dal kafe. No to asi jenom custom make. Jo, on je to jenom custom make na Gano. Jenom to jinak žádný pošel není. Je to jenom custom make, abych měl ještě. Já jsem si udělal kafe. Hej, pojď se naspoň, to není nějaký další to a tam možná můžeš dělat tohle to, ale s lidma. Fakt? Asi jo, tak to z toho bude další video, tak... Berzo, baby, a benzo, jedem na tripu k moři, prca, džem.